Dneska tady máme iPhone 11, ze kterého budeme dělat úplně nový mobil. Mám tady připravený celý nový housing a nový displej. Začneme ze spoda jako v každém videu. Potom si displej pomocí plíšku takhle vycvaknu, oberu si lepidlo. Strčím si tam trsátko a teď už pojedu jenom trsátkem kolem dokola. Začneme prvním plechem, který máme takhle pod těma kabelama, aby jsme si vypojili baterku. Vyndám si ho. A budu pokračovat dál. Sundám další plech a jdu cvakat konektory. Sundám si displej a vrhnu se na sundávání baterky. Baterka se sundává tak, že se pomalinku vytahují tady ty podlepy. Tak, teď si můžu baterku pohodlně vyndat. A teď začne hodinka šroubování všech tady těch sloupků, šroubků a celého spodku. Vyndám kamery. Nesmím se zapomenout tady na ten schovaný plíšek, po kterém jsou další konektory. Teď si vyndám přední kameru. Na druhé straně desky máme ten plíšek úplně stejný. Teď si vyndám slot na simku a můžu si vytáhnout základní desku. A zbývá nám tady ještě 3 triliony šroubků. Počítají si tady do toho i tyhle ty zámečky, které se musí přehodit do nového housingu. Odlepím si tady tu krytku, abych se dostal na další krytku, kterou šroubu. A teď si můžu odpojit taptik. Mimochodem taptik, tady ta krabička nám dělá vibrace. Pozor tady na ty skrytý šroubky. Třikrát jsem si tam izopropil a teď si to jednoduše odtrhnu. Bum, spodek je hotový. Tak, s tělou máme všechno ven až tady na tlačítka a zámečky. A kdo chce vidět, jak se sundají tady ty tlačítka, takhle tady ty přímo venkovní, ty hliníkový, tak návod bude na Instagramu. Tak, tlačítka jsou vyměněny. Tak, většinu už mám skoro zpátky v tom novém těle. Už tam máme základní desku. Potom si podlepím baterku. Starý displej. Přeprogramuju na novej. Hotovo. Přehodím sluchátko na nový displej, zapojím si displej a vyzkouším ho a funguje mi. Nový těsnění a mobil je jako nový.